Trenérem máme za sebou utkání na půdě Viktorky Žižkov. Do Tábora si bohužel vezeme prohru 1-4. Jak byste zhodnotil dnešek? Tak samozřejmě obrovské zklamání, protože za prvý jsme stoupili špatně do zápasu, kdy jsme soupeři nabídli našim nejzkušenějším hráčem góla na 1-0. Potom si myslím, že jsme začali hrát dobře, ten první poločas jsme odehráli kvalitně. Vytvořili jsme si 300% gólové šance, bohužel jsme góla nedali. Šli jsme do poločasu z 1-1, druhý poločas, tak z naší strany to bylo velice málo. Odstoupili jsme od náročného fotbalu, málo náběhových věcí, málo osobních soubojů, prohrávali jsme, neměli jsme druhý balóny. Prostě druhý poločas byl asi nejhorší, co jsme zatím odehráli. Dobře, děkuju a šťastnou cestu do Tábora. Díky.